Jmenuji se Denisa Říha Palečková a od roku 2002 pomáhám mužům i ženám i párům mít mnohem hezčí, hlubší život v oblasti osobního naplnění, štěstí, lásky a intimity. V oblasti partnerství a intimity je opravdu důležité spoustu věcí se naučit. Protože jako vztahová lektorka můžu říct, že nestačí, když se dva mají rádi. A tak, jak jsme se naučili v pohádkách, že když se našli, překonali ty překážky v tom, aby mohli být spolu a vzali se, tak spolu šťastně žili až do smrti. A přestože víme, že to jsou pohádky, tak někde podvědomně takovému modelu chceme věřit, a chceme si myslet, že když se najdeme s tím pravým člověkem, že nám to všechno půjde. Ovšem zpravidla po několika letech soužití a pak když ještě přijdou děti, jedno, druhé, třeba i třetí, a přijde takový ten všední den, pracovní povinnosti, domácí povinnosti, tak snad na každou dvojici, dříve nebo později, tohle začne být moc. A každý má svoje způsoby, jak s tím zacházet. Pokud jsme měli štěstí, tak jsme doma měli rodiče, kteří pro nás byli nádhernou inspirací. Rozuměli si, na všem se spolu domluvili, jejich láska i vášeň byly top a ty si říkáš, takhle bych chtěla žít taky. Ale pro většinu z nás byli naši rodiče inspirací třeba jen v některých oblastech života, a v některých ne. Co to znamená? Mnoho z nás jsme neměli to štěstí, že bychom se naučili, jak být ve vztahu, jak kultivovat lásku i intimitu po dlouhou dobu. Protože ani naši rodiče to neuměli. A možná si našli jiné partnery po nějaké době, nebo vedli tichou domácnost, nebo naopak velmi dramatickou domácnost. A my, chtě nechtě, jsme se učili určité vzorce od nich. Dokonce by se dalo říct, že na takové hluboké úrovni atmosféra, jakou jsme zažívali doma jako děti, tak se do nás vpíše něco ve stylu tohle je láska, tohle je domov a tohle je láska. A když jsme dospělí, tak máme tendenci vybírat si své partnery tak, že nějakým způsobem nám vytvoří v nás podobný pocit. To znamená, že i když jsme jako děti zažívali drama a na té racionální úrovni víme, že to opravdu nechceme, tak na té hluboké vnitřní rovině něco v nás, pokud jsme s tím už vědomě nepracovali, způsobuje, že si vybíráme takové partnery a vytváříme s nimi podobné situace, které jsme zažívali v dětství. To znamená, že ten náš vlastní milovaný partner je člověkem, který je úplně nejlíp uspůsobený na to, aby v nás vyvolal ty nejhorší pocity z dětství a naše základní životní traumata. To je povaha snad každého intimního vztahu a souvisí s tím dynamika naší osobnosti. Ta dobrá zpráva je, že v drtivé většině případů to, že se necítím někdy dobře se svým partnerem, neznamená, že jsem si špatně vybrala. Ale v mnoha případech to znamená, že se jenom probouzí zranění, ke kterému došlo mnohem dříve. A to, že se probouzí, je nádherná příležitost to transformovat a tím pádem změnit a osvobodit se od určitého návyku prožívání. A k tomu jsou vztahy a intimní vztahy tou nejlepší příležitostí, když víme, za který konec to máme uchopit. Neznamená to, že bychom za každou cenu měli zůstat s partnerem, se kterým se dlouhodobě trápíme. Ovšem, v mnoha vztazích to, že dochází k určité míře bolesti, není na závadu, ale je to příležitost k transformaci, k přeměně a znamená to, že k těm pocitům, které zažíváme a kterým se chceme vyhnout,
nemusí docházet do nekonečna. Jakým způsobem s tím pracovat? Je mnoho cest a hodně se jich týká práce s limbickým otiskem, což je taková naše základní emoční stopa, kterou jsme si nahráli nejenom v dětství, ale často už při porodu i před porodem. A je to způsob, jakým jsme zvyklí prožívat svět. A ten limbik, ta naše limbická část, je takové to malé zvířátko, které nemá úplně na výběr, co bude prožívat. Je to ta hluboce emotivní část, která se zapíná, obzvlášť když jsme v krizi a nemáme situaci pod kontrolou a my jsme najednou zaplavení pocity, které třeba ani mít nechceme, ale tahle část bývá v určitých okamžicích mnohem silnější než rozum. To znamená, že my můžeme vstoupit do toho, že se bojíme a přitom víme, že nemáme důvod, že nejsme v ohrožení. Nebo limbik je zodpovědný i za radost, za krásné prožitky a úzkost a celou směs pocitů. S tím, že jakkoliv je tahle část zvířecí a někdy nás překvapuje, když se objevuje, tak my můžeme v sobě pročišťovat a transformovat ten hluboký limbický otisk. Znamená to, že si můžeme jak kdyby vytvořit novou šablonu pro prožívání. A pokud ta původní šablona byla naladěná na utrpení, tak ta nová šablona může být naopak založená na radosti. A to je zejména o vnitřní práci, kdy propojujeme prožitek a často i práci s tělem mnoha různými způsoby. Jeden z programů, kde se věnuji práci limbického otisku, je takzvaný přepis limbického otisku, což je půldenní program vedená meditace, kdy každý prochází sám v sobě hlubokou vnitřní cestu, kdy si pročišťuje situace, které můžou být právě ještě z období prenatálu, porodu a prvních 18 let života. A na základě svojí vlastní volby a fantazie si každý vytváří scénář, podle kterého by chtěl žít. A tato práce je vnitřní, nicméně, když ji správně zakotvíme ve svém prožitku, tak má naprosto reálný dopad na naši současnost a budoucnost. To znamená, že my při přepisu limbického otisku jak kdyby přenastavujeme svůj vnitřní systém a svoji vibraci. Takže najednou působíme jinak ve světě a přitahujeme jiné situace, jiné reakce, jiné lidi. A nebo někdy i ti samí lidé se najednou k nám chovají jinak, protože něco v nás se změnilo. Je to velmi krásná a efektivní práce a v podstatě je to nejsilnější způsob, jak měnit realitu kolem sebe, protože v zásadě to vždycky lze jenom skrze to, že něco změníme v sobě. Přepis limbického otisku je půldenní program, který může poměrně hlubokým způsobem změnit to, jak prožíváme svět a do jakých situací a interakcí vstupujeme. Nakolik je to silné, záleží na každém člověku, záleží na fantazii, záleží na míře hloubky prožitku a stojí za to se s tímto principem seznámit, protože nám může být užitečný v mnoha a mnoha životních situacích a pomáhá nám, abychom si vytvořili jinou emoční stopu i kolem naší minulosti. A díky tomu pak můžeme svobodně tvořit svou budoucnost.